Hranka číslo 2 jde do mírného kopce. Velké nebezpečí hrozí na první ránu na levé straně, kde po celé délce jamky od odpaliště až ke greenu roste alej stromů. Pravá strana je hodně otevřená, doporučuji umisťovat ránu na jistotu klidně do pravého rafu nebo semirafu, který je velmi lehce hratelný. Dávejte si pozor na protivítr a správný odhad hole na druhou ránu. Vezměte o 1 až 2 čísla nižší hůl, než byste hráli po rovině. Ránu směřujte na pravou stranu greenu, tady můžete nechat míček i v pohodě doběhnout. Pozor na rány vlevo. U greenu je nepříjemný hluboký bunkr.